Takže já teďka přivítám Stanislava Houbce, sociologa, člena SOKU a jeho příspěvek nese název Reflexe revoluce v Československu. Takže Stando, máš slovo. Děkuji za pozvání. Já jsem to pozvání dostal poměrně nedávno, to znamená předevčírem, předem omlouvám, že ty moje myšlenky budou takové trochu neučesané. A tím, že jsem tady nemohl být vlastně od počátku, tak nevím, co tady už bylo řečeno a co ještě nebylo řečeno, takže jako bych nechtěl vlastně něco tak zbytečně opakovat. Jo. Mě jako ten fenomén říjnové revoluce zajímá jako vlastně fenomén spojovaný s tím osudovým rozštěpem socialistického nebo sociálně demokratického hnutí na ty dvě větve, na tu komunistickou a sociálně demokratickou. A zajímá mě především jako fenomén vlastně tady ve střední Evropě střetávání různých kultur. Že jo, když se podíváme na předválečnou střední Evropu, na Německou říši a na Rakousko-Uhersko, tak samozřejmě to byly země, které měly už tak od 90. 80. let 19. století velmi silné sociálně demokratické hnutí. Jo. Byly to vlastně země, kde sociální demokracie patřila k nejsilnějším v celé Evropě. Jo. V té době nebyli socialisté zdaleka tak silní ve Francii, nebyly Labour Party, ještě vůbec nevznikla, byla ještě slabá. A ten fenomén, že se prostě v tom německo-rakouském prostoru jako sformovali, já něco říkám, co už se tady říkalo? Ne, to bylo reakce. Ten fenomén, co už se, že se v tom německo-rakouském prostoru sformovali takové jako skutečně silné politické struktury, byl pozoruhodný. Jo? Nepochybně ty kořeny v tom můžeme najít samozřejmě už v procesu sjednocování Německa a jara národů 48 a v samotném faktu, že zakladatel toho moderního socialismu, bychom řekli Marx, byl sám Němec a ta tradice tam existovala. Jo? Takže samozřejmě to souvisí s tím, že Německo patřilo po Anglii k druhé industrializované země v Evropě, která těch 80. 90. letech dokonce Anglii předhonila, byla více industrializovaná, stávala se v mnoha sektorech jako vedoucí mocností, jo, Anglie zaostávala. Jo. A ten vznik toho hnutí byl jako nesmírně pozoruhodným fenoménem, jak tehdy to socialistické hnutí dokázalo vzniknout nejenom jako politická strana, ale jako celá řada občanských spolků, tělocvičných spolků, turistických, mládežnických, že vlastně v tom císařském Německu se hovořilo o sociální demokracii jako o takové druhé společnosti. Jo? Tím, že ty dělníci nebyli přijímani tou většinou společností, tak si dokázali založit vlastně takovou alternativní společnost. Jo? Dokázali tím, že byly prakticky neexistující nějaké jako sociální důchodové pojištění, Bismarck něco zaváděl, nebylo to nic moc, tak ale oni si dokázali i své pomocí pomáhat, že si zakládali nějaké ty své vlastní jako podpůrné fondy nebo vlastní obchody, vlastní družstva. Jo, takže i když nemohli v téhle fázi očekávat žádnou podporu od státu, tak jako dokázali vytvořit skutečně takovou pozoruhodnou jako společnost ve společnosti. Jo. To neznamená, že by jako se do tohoto milie včlenili všichni dělníci. Jo? To bylo takové jako jedno z prvních zklamání z toho klasického marxismu, který očekával, že vlastně společně s industrializací jako dělníci to bude celá společnost, jo? Že zůstane buržuazie a všichni ostatní budou dělníci. A za druhé očekával, že všichni dělníci se prostě postupně zbaví toho falešného vědomí a stanou se zastánci těch socialistických ideí. Samozřejmě i v těch nejindustrializovanějších zemích to dělnictvo na vrcholku industrializace, průmyslové dělnictvo nepřekračovalo více než 30, maximálně třeba 35% obyvatelstva. A zároveň v rámci toho průmyslového dělnictva nebyl vždy ten jeden socialistický nebo sociálně demokratický proud, ale ovliv v dělnictvu
více či méně úspěšně soutěžili socialisté s dalšími politickými proudy, měšťanskými, středostavskými, že nějaké příznivce v rámci dělníků získávali křesťansko-sociální proudy, nějaké příznivce získávali nacionalisté, možná i liberálové. Jo? Takže i přesto, že ta jako strana byla tak skvěle vybudovaná, jo, tak samozřejmě nepatřila do ní zdaleka většina společnosti. A to vlastně v těch 80. letech 19. století, jak třeba vidíme i u pozdního Engelse, vedlo k takovému jako ústupu od té prvotní radikality hnutí. Že když třeba čteme jako Engelse, co psal po Marxově smrti, tak zdá se, že jako postupně přestával věřit v pravděpodobnost revoluce, jo, a že tak nějak to socialistické hnutí začalo očekávat, že jako se to nějak vyřeší, ta sociální otázka, jo, že aktivní, samozřejmě s aktivní činností sociální demokracie v parlamentech, odborech, v závodech a tak dále, ale že asi jako se neuskuteční to, co Marx a mladý Engels jako předpokládali jako revoluce. Jo. Nepochybně jako v tom hrála roli taky to, že ta sociální demokracie už jako stárla jako strana, že v těch 90. letech už byla strana existující několik desítek let, už to nebyly ty jako mladíci, kteří zakládali, že jo, ty první jako spolky, ale už to byly prostě starší pánové. Jo. A tak samozřejmě i tohle je prostě jako deradikalizovat. Jo. Tenhle proces, takže vlastně tehdy se zdálo, že možná ta větev jako představovaná Marxem je, zdejme tomu, zajímavá, inspirativní, ale že asi dějiny budou třeba tou větví představovanou jako tím Lassallem, který vlastně byl takový Marxův konkurent v Německu, Marx Bržov v emigraci, Lassall v Německu, Marx psal, Lassall zakládal nějaké to hnutí. A zdálo se, že prostě on, ač teda jako intelektuálně daleko slabší člověk, tak prostě bude tím skutečným zakladatelem té mocné strany. A ten pozdní Engels představuje takový jako pokus prostě o to směřování. A každopádně takže můžeme se domnívat, že třeba v roce 1900 nebo 1910 jako většina německé sociální demokracie prostě si nemyslela, že bude nějaká revoluce. Existovaly už tehdy jako nějaké proudy víc jako radikální, jo, jiná situace byla nepochybně na jihu Evropy, kolem zlomu století se třeba profilují anarchisté, kteří jsou vnímáni jako takový prostě jako kritika zleva, že sociální demokracie. Jo, to tehdy existovalo, je možné, že třeba když by jako nebylo vzniklo komunistické hnutí, že by třeba jako ten levicově radikální proud měli jaksi pod svým vlivem anarchisté, to nevíme, jo. A vlastně tady každopádně ta německá sociální demokracie byla předobrazem pro sociálně demokratické strany vlastně v celém světě, jo, včetně Ruska, že jo, včetně Anglie, kde také úspěšné etablování sociální demokracie probíhalo velice pomalu a vlastně Labour Party až po první světové válce se svezla na té vlně radikalizace a stala se druhou nejsilnější stranou. Do první světové války tam byly, že, liberálové a toryové jako dvě nejsilnější strany. Jo. Podobně i ve Francii nastupuje to socialistické hnutí později, protože samozřejmě je tam ta skutečnost porážky pařížské komuny 1870. Takže jako kolem toho zlomu století prostě ta německá sociální demokracie je jako obdivovaným, byť jak říkám, stárnoucím spohodl příkladem a nepochybně, že jo, ta inspirace německou sociální demokracii i prokápává do toho Rakouska, kde vlastně ta rakouská sociální demokracie jako je jí velice inspirována. Ovšem v Rakousku je jiná situace především v tom, že Rakousko není samozřejmě tak vyspělá země jako Německo, i když se některé jeho části rychle industrializují, třeba české země, a zároveň je tam prostě ten národnostní konflikt, který se zase ukázalo, že štěpil tu levici více, než si prostě ty klasikové mysleli. Jo? Že v těch státech, jako které byly jako jednonárodní, jo, jako Německo nebo čo, Francie, to taky během 19. století se stala jako v podstatě jednonárodní společnost, nebo Anglie, tak tam to takový problém nebyl, ale v těch mnohonárodních státech to byl hnedka problém. A hnedka ty sociální demokracie jako museli řešit to dilema, jako nakolik jsme věrné
tomu požadavku internacionalismu, že prostě v rámci jednoho státu my vytváříme hnutí a nakolik, ale se musíme bránit proti kritice z řad vlastních národů, kteří nás pokládají za nějakou jinonárodní sílu, jo, a musíme se pokoušet tam zavádět taky to národnostní, jo, musíme taky si uvědomovat, že ten sociální útlak někdy jde ruku v ruce s tím národnostním útlakem a že ti pracující jsou si toho samozřejmě dobře vědomi, že prostě ten rozměr není jenom práce versus kapitál, ale že ten, někdy ten konflikt může nabývat třeba i rozměru jako německý kapitál versus třeba česká práce, dokonce že třeba i židovský kapitál, jo, že ten, jako, ten národnostní konflikt, ten prostě tu rakouskou sociální demokracii jako velice oslaboval a vlastně postupně se ta strana dezintegrovala, že před první světovou válkou, že jo, sociální demokracie působící v rakouském v císařství byly v podstatě už organizačně nezávislé, že česká sociální demokracie fungovala nezávisle od sociální demokracie německé. Jo. A teďka, když máme takhle vlastně dané ty skutečnosti, tak se musíme podívat na Rusko, které vlastně se od té střední Evropy hluboce liší, o tom jste si už asi tady jistě povídali, takže jenom stručně, samozřejmě ta úroveň industrializace tam byla někde jinde. Jo. To Rusko, že bylo před první světovou válkou přeci společností, která se jako nevyvíjela dobře, spíš jako poklesala prostě v mezinárodním srovnání. Program reform ekonomiky, který tam třeba představoval ten David, ty byly spíš odmítnuty, navíc tam byla, že jo, porážka v rusko-japonské válce, což byla vlastně po mnoha letech, možná i staletích, jako první střetnutí významné vojenské, kdy neevropská mocnost, že jo, porazila mocnost evropskou, jo. To bylo takový jako předobraz fakt pozdějších porážek Evropanů ve třetím světě, třeba ve 20. století, že jo, třeba Francouzů v Indočíně nebo v Američanů ve Vietnamu. Už nebyla samozřejmě náhoda, že Rusko bylo nejslabší evropskou velmocí a že bylo poraženo nejsilnější mimo evropskou velmocí. Jo, ale jako bylo myslím zřejmé, že prostě ta trajektorie Ruska jako před první světovou válkou je sestupná, jo. Myslím, že také toho dokladem byl neúspěšný pokus tu zemi konstitucionalizovat, jo, zavést tam, že jo, v té první ruské revoluci 1905, zavést tam konstituci, jo, a že Rusko se pohybovalo na této jako sestupné trajektorii, kdy reaguje tou represí. A kde, ale na druhou stranu, a tady přicházíme, že jo, k té Leninově teorii toho řetězu toho nejslabšího článku, že v tom řetězu těch kapitalistických zemích, že zase zatímco prostě ta dělnická třída na západě jako se postupně zlepšuje okolo toho století ve smyslu, že se jim daří líp a líp, jo, že jako revoluce se odkládá, tak v tom Rusku už jsou tam ty ostrovy modernizace, třeba proti, já nevím, Číně nebo ještě zaostalejších zemích, jo, už tam prostě jsou ty ostrovy průmyslu, jo, kde se vytváří ohniska proletariátu, i když to v té mase, že jo, rolníku vypadá jako malý, třeba jako 1-2%, jo. A zároveň prostě ten ruský proletariát, tím, že to je prostě taková ta periferní nebo semiperiferní země, tak samozřejmě tak z toho neprofituje, z toho kapitalistického vývoje, jako ten proletariát západní. A proto, jak se zdá, tak to Rusko v té Leninově perspektivě je prostě tím slabým článkem řetěze, kde prostě jako je revoluce možná na rozdíl od západu a zase na rozdíl od nějakých úplně jako okrajových zemích, jako revoluce v Rusku může být světodějnou událostí, jo? Že prostě pokud se podaří tam, tak to bude mít asi větší dopad, než kdyby se podařila v nějaké prostě úplně bezvýznamné zemi. Jo? A, já jako historik vidím jako samozřejmě, ale ten hlavní spouštějící faktor, jak ve střední Evropě, tak v Rusku, samozřejmě tu radikalizaci válkou. Jo? Že třeba i když si porovnáme jako život
běžného člověka za první a za druhé světové války tady v Praze, v Česku, tak samozřejmě, že první světová válka byla daleko horší. Jo? Že pokud jste samozřejmě nebyli Židi a tak, to pokud vás nebombardovali, ale ve smyslu jako nedostatek prostě potravin, jo? Samozřejmě ta zásobovací situace ta byla prostě úplně strašlivá. Jo? A jak tedy na té frontě, tak v tom zázemí prostě ta válka představuje jako strašlivý radikalizační moment a pochopitelně představuje radikalizační moment v těch zemích, kde se dostavovaly porážky. Jo? Není jeho náhodou, že pak ta bezprostřední ohlas té ruské revoluce v podobě těch republik rad vznikl v zemích, které byly poraženy. Jo, vznikaly prostě v Maďarsku, jo, tak, že v návaznosti na to na Slovensku, vzniká prostě v Bavorsku, vzniká v Berlíně, jo, že přece jenom jako je zřejmé, že ty země, které se ocitly na straně vítězů v první světové válce, měly prostě jako nějaký ten nacionální étos, který dokázal prostě ty revoluce nějakým způsobem absorbovat, jo. A česká společnost je v tomhle taková jako někde na půlce, protože samozřejmě my jsme patřili k těm poraženým v rámci jako Habsburské říše. Jo. Patřili jsme k těm poraženým, ale na druhou stranu tam jsme patřili také jako psychologicky jako k těm vítězům, tím, že se nám podařilo si založit vlastní stát. Jo. Že když nepochybně, že historici dneska spíš argumentují, že zase jako s tou neláskou k tomu Rakousku to nebylo tak jako velký, jak se pak za první republiky říkalo, že zase ty lidi jako aspoň v roce 1914 jako byli dost loajální a tak, tak můžeme se domnívat, že prostě v roce 1918 jako ta většina veřejnosti stála na projektu založení vlastního státu, včetně dělnictva, že jo. A tam se můžeme domnívat, že to byl asi jako ten faktor, proč třeba nevznikla Česká republika rad. Jo? Že prostě ten prožitek té porážky nebyl tak silný. Ale naopak, že jo, v čem my jsme jako fenomén, jako Československo je, že naopak Československo společně s Německem bylo pak zemí, kde vznikla mimo Sovětského svazu nejsilnější komunistická strana. Jo, že, jak známo, v Kominterně počátkem 20. let prostě byly tři nejvýznamnější subjekty celosvětově, že jo, byly to prostě ruská, nebo takže svazová bolševiků, byla to německá, byla to československá, a že dokonce propočteno na obyvatele, jo, to jsme byli jako dokonce absolut v těch relativních číslech, absolutních jsme byli na třetím místě, v relativních jako jsme byli na prvním místě. Jo. A tady je zase si potřeba klást otázku, jako čím to, že tohle nastalo vlastně. Jo. Tam můžeme jako hledat zatím několik faktorů, se domnívám. Jeden faktor je nepochybně, že české země, jo, byly industrializovanou oblastí prostě s tou silnou sociální demokracií, což byl předpoklad, že jo, na tom, to jsme pak viděli v případě Německa, že to byl takový předpoklad, že tam, kde prostě v Evropě byla ta silná sociální demokracie, tak byly předpoklady prostě na vznik toho radikálního křídla. A je možné také, ale tady to je spíš jenom taková teze, kterou bych jako musel nějak ověřit, je také možné, že to české dělnické hnutí už bylo jako před válkou v některých jako rysech třeba i radikálnější než třeba německé, že třeba právě ze severních Čechách byli velmi silní před válkou anarchisté, jo? Nebo třeba právě mezi dělnictví a v některých bodech se před první světovou válkou více než ještě víc radikálně než sociální demokracie projevovali, že jo, národní sociálové, jo? Takové to jako v tom národnostním radikalismu, jo. Takže je možné, že prostě české země neměly jenom početné dělnictvo, ale že možná to, i to předválečné dělnictvo bylo poněkud jako radikálnější než prostě v dalších částech střední Evropy. No a pak se samozřejmě můžeme domnívat, že asi jako ty představy slovanské vzájemnosti prostě mohly hrát nějakou roli jako inspirační pro to české dělnické hnutí, které třeba chybělo samozřejmě jako v jiných zemích, jo? Že přeci jenom jako ta zkušenost, to vnímání Ruska bylo silné samozřejmě. Jo?
A jako domnívám se, že vlastně všechny tyhle faktory přispěly k tomu, že vlastně ta rozhodující část sociálně demokratického členstva pak v těch prvních letech jako přešla do té formující se komunistické strany. Jo? S tím, že ty jako údaje, co máme z té doby jako řekněme o členech, jo, o těch aktivistech, jako nám naznačují, že se jednalo dost o generační konflikt, jo, že z té sociální demokracie přecházeli nejčastěji ty mladší, jo, a že ta nově založená KSČ byla jako velice mladou stranou, byla to prostě stranou třicátníků, zatímco v té sociální demokracii zůstávala spíš ta starší generace, jo. A je samozřejmě otázka, že to, třeba by asi řekl jako třeba historikán Galandauer, který psal o Šmeralovi, jestli jako jaký byly skuteční motivy Šmerala, že se prostě přidal k komunistickému hnutí, jestli to nebyla částečně jako vědomí, že tím, že se prostě příliš spojil s plány na udržení nějaké formy rakouské říše, takže je možné, že nemohl čekat nějakou velkou kariéru v Nové republice, jo, a že možná tam byly i takové faktory, proč vlastně tahle tak významná osobnost toho hnutí jako zakotvila, jo. Každopádně jako ten fenomén, že vlastně se vytvořila ta silná jako komunistická strana v Československu, je pozoruhodný, jo. Ale když jako říkám tohle, tak je potřeba zároveň zdůraznit, že ale pak ten pozdější rozkol za Gottwalda ve druhé polovině 20. let, kdy vlastně ta strana rychle ztratila 3/4, možná i jako 4/5 členstva vlastně, jo. Takže ukázal, že zase jaksi ti lidé, kteří založili, byli z velké části jako radikalizováni tou válkou a z velké části si také jako nesli zase některé ty sociálně demokratické kulturní vzorce, jo, prostě které pak se ukázaly jako obtížně slučitelné s tou koncepcí komunistické strany, jaký nastolovala Kominterna, jo, která, že na rozdíl od těch prostě sociálně demokratických stran jako byla daleko tak jako více vojensky organizována třeba, jo. Že jo, samozřejmě na rozdíl třeba od Německa, kde tím, jak bylo potlačeno spartakovské povstání a tak ty jako vztahy mezi sociální demokracií a komunisty byly pak po celou Výmarskou republiku na bodu mrazu, tak jako to se takhle radikální, to, že jo, v Československu nebylo, že v Československu ty vztahy jako nebyly dobrý, ale nebyly tak, jako, že by to byly skutečně jako nepřátelé na život a na smrt, což v tom Německu bylo. Jo. Každopádně myslím, že jako tenhle obrázek mě vede k té poslední otázce, kterou bych skončil, vidím, že už mám málo času. Jo. Samozřejmě my jsme se mnohokrát bavili i třeba tady s Honzou, jako když vidíme vlastně tu říjnovou revoluci jako takovou nepravděpodobnou událost, jo, která jako ke které prostě dějiny nesměřovaly, jak se nám jako snažila sugerovat a prostě jako marxisticko-leninská v uvozovkách historiografie, že spíš to byla taková prostě nahodilá událost, nepochybně spjatá prostě s tím jako organizačním géniem Lenina, tak my jsme jako mnohokrát prostě diskutovali tu věčnou otázku, jako kde se stala chyba, jo, jestli jako už v době jejího vítězství byla zakódovaná její budoucí porážka, nebo jestli mají pravdu třeba ti, kteří říkají, že právě porážka té radikální revoluce v Německu znamenala prostě jako to, že se ta revoluce definitivně nerozšířila na západ a už sobě nesla to znamení porážky, nebo jestli mají pravdu ti, kteří říkají, že nějaký jako prostor jako navrátit se emancipačního potenciálu mohl být jako ještě po druhé světové válce, jo, v nějakých prostě jako snahách o zavedení nějakého reformního komunismu nebo
socialismu s lidskou tváří jako v rámci celého bloku, a nebo jestli prostě zase je jako pravdivá prostě taková ta jako samozřejmě pravicová teze, která tvrdí, že jako už vlastně v Marxově učení byla zakódovaná skutečnost, že to prostě nemůže fungovat a že to musí prostě samozřejmě jako být poraženo, jo. Jako já osobně se samozřejmě neslučuju vůbec tedy s tou poslední tezí. Myslím si také, že jako asi ty kořeny prostě té porážky jako v roce 89 je prostě potřeba hledat už někdy v okamžicích té revoluce, jo. A nevím, možná, že to je pro nějakou další diskuzi, jestli to je třeba v tom, jak byla nastavená jako organizačně nebo ideově ta prostě jako leninská strana, nebo jestli to je v tom, že prostě ta revoluce neuspěla na západě a pak tam chyběl takový ten jako demokratický prostě osvícený proud představovaný prostě Liebknechtem a Lucemburkovou, jo. To jako samozřejmě nevím. Každopádně prostě je to fascinující událost a jako těch 100 let od ní prostě je pozoruhodný. Tak jo, tak já moc děkuju Standovi. A máme teďka takovou slabou čtvrthodinku na dotazy. Samozřejmě potom bude volná diskuze při občerstvení, ale teďka je prostor pro dotazy.